Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude konečně seriálový video. Víte, že já úplně strašně miluju seriály, vůbec furt koukám na seriály, fakt jsem tím posedlá a i bych řekla, fakt jako ráda koukám na seriály a že koukám na hodně seriálů. Ani tady nebudu mluvit úplně snad o všech, nevím, udělám to na dvě části, protože opravdu by to trvalo hodně, hodně dlouho, než bych o všech prostě něco řekla. Tak jo, teda začneme. Já to tady mám, co mám třeba složky takhle v počítači, kam si stahuju vždycky takhle seriály, tak to mám podle abecedy, takže to půjde podle abecedy. Takže ty lepší jsou spíš na konci. Takže začneme. Jako první tady mám American Horror Story. Je to prostě takový strašidelný napůl, je to takový docela psycho. Já mám hrozně ráda vůbec detektivní seriály s hororovou tématikou, záhady, něco takového, tak to mám úplně nejradši. Sitcomy, zase jako některý mám ráda, mám jich tam pár, ale většina prostě převažuje detektivky a tady ty takový ty nadpřirozené věci. A to právě v American Horror Story je, ty nadpřirozené věci. Mělo to zatím 3 série a každá série teda je o něčem jiným. První série byla třeba o takovým jako strašidelným baráku, kde prostě kdo tam umřel, tak tam prostě byl. A mohl tam vlastně jako žít dál, i když umřel. Druhá série byla psychiatrická léčebna, takže to bylo z minulosti. Pak teda už to bylo, pak končilo to v současnosti víceméně. A třetí série byla o čarodějnických procesech a takový prostě čarodějnice. Ta mě teda bavila asi nejmíň. Já ty čarodějky zase tolik nemusím. Moc mě to nebavilo, ale teďka bude na podzim zase 4. série a ta bude o nějakým cirkusu, kde budou prostě tak ty jako škaredý lidi, nebo prostě postižený lidi, nebo nepostižený, já nevím, jak to mám říct, jak ono se to bude jmenovat, nějaký obludárium nebo něco takového. Já nevím, já se na to musím podívat, protože vůbec tady miluji blbosti, když nevím, jak se to jmenuje. Freak show se to bude jmenovat, jo, takže to bude, tam budou třeba nějaký, to je nějaká fousatá ženská, ale má ženská 3 nohy. Dobře, no, takže prostě takovejhle zajímavý seriál, docela mě to baví, pokud máte taky rádi nadpřirozeno a takový tady ty věci, tak určitě by vás to mělo bavit. A vždycky jsou tam většinou stejní herci v každé sérii, akorát prostě hrajou někoho jiného. Dál tady mám Bates Motel. Taky skvělý seriál, prostě je to na motivy psycha. Vlastně je to psycho. Prostě je to tam ten mladý Norman Bates, když ještě víceméně nevraždil. Jak se prostě vyvíjela ta jeho osobnost. A takže jsou tam takovýhle jako procesy, jak on vlastně byl fixovaný na tu matku a hrozně mě to teda baví, je to takový docela napínavý, co ono se s ním děje, má už teďka takový docela jako výpadky, že si třeba nepamatuje, co dělal, že právě něco udělal a neví o tom vůbec. Takže to by vás taky mohlo třeba bavit, já nevím, já tady nemám zrovna takový, já nesnáším třeba seriály, jo, he, holky ze střední, tam ty, jo, ty jsi ale blbá, prostě si holky nadávají, schazují se. Trochu něco na ty motivy je Pretty Little Liars, ale kdyby tam nebyla ta záplatka, tak mě to fakt nebavilo. Nevím, no, nebavilo by mě to asi jinak. Já tady ty, nemám ráda tady ty středoškolský seriály. Třeba Glee. No, dál tady mám Castle. Nebo Castle na zabití v češtině, jo. Prostě normální kriminálka víceméně, akorát ten vlastně tam je spisovatel, který pomáhá detektivům vyřešit vždycky vraždy, on vždycky takový vtipný, má takový dobrý keci, jo, je to takový sympatiák ten Castle, pak se dají dohromady s Beckettovou, s tou vyšetřovatelkou, tak to mě taky hrozně moc baví, už to má taky hodně sérií, myslím, že už 6. série možná je, a já jako z kriminálky, detektivky, jako to já můžu, to já úplně žeru. Pak je tady Dexter, prostě klasika, úžasný seriál, jo, prostě masový vrah, který pracuje u policie,
nebo policie u detektivu, akorát tam dělá nějaký rozbory krve a takhle právě, tak si s tím dává vždycky záležet, nepřijdou na něj, protože to umí perfektně zamaskovat ty vraždy. Zase sympatický hlavní hrdina. Já, jakmile prostě mě v tom seriálu nezaujme nějaká postava, na kterou se vlastně v tom seriálu víceméně začnu fixovat, nebo já nevím, jak to mám říct, která mě, musí mě tam někdo zaujmout, jakmile jsou tam takový divný lidi, tak to vypínám, jo. Že American Horror Story, no, tam mě zrovna jo, tam je třeba ta, hrála druhý sérii, myslím, hrála Lanu Wintersovou, tak ta, Bates Motel, tak tam ten herec je dobrý, jak on se jmenuje, Freddy Highmore nebo tak nějak, tak ten je taky dobrý, Castle, tak tam zrovna ten hlavní hrdina Castle, tak ten je sympatický, i ta vyšetřovatelka Dexter. Pak tady mám Grimm, taky prostě je to na motivy víceméně pohádek bratří Grimmů nebo něco takového, vždycky se, a jsou tam, říká se tomu veseni a oni jsou to lidi, kteří se vlastně v nervozitě nebo někdy tak se mění prostě v takový jako příšerky, já nevím, takový zvířat, něco jako zvířata, nebo vypadají tak nějak, já vám tady dám někam třeba fotku, jak něco vypadá, jo. A no a ten, zase je to jako, že detektivka, takže jsou tam detektivové, kteří řeší vraždy a ten hlavní vyšetřovatel, tak ten je právě ten Grimm, tomu se říká Grimm, ten, který může ty nadpřirozený lidi vidět, ty jejich pravý tváře, nebo to jinak ostatní lidi jen nemůžou vidět, jen pokud je ty příšery nenechají vidět, chápete? Takže to mě taky moc baví, zase jsou tam i vraždy a nadpřirozeno, takže to úplně taky žeru. A zase sympatický hlavní vyšetřovatel a jeho přítelkyně. Takže ty mě tam baví, jo. Pak klasika. Himim, že jo. Jak jsem poznal vaši matku, už to konečně skončilo, už to natahovali moc dlouho, ty poslední 3-4 série už mě teda vůbec nebavily, mě už to nepřišlo, že by to mělo nějaký nápad, už jsem se u toho ani moc jakože nesmála, že už jsem čekala, jako, ať už to konečně skončí. Jo, tam sympatická Lily, Ted, Barney taky, prostě tam jsou všichni takový v pohodě, Robin jsem teda moc nemusela a proto mě naštval i konec. Takže já nebudu zase tady dělat nějaký úplně spoilery, jen tak vždycky všeobecně řeknu, o čem to je, třeba na něco taky budete koukat. Pak je tady Mentalista, skvělá prostě detektivka, jo, kriminálka, jak chcete, prostě hlavní vyšetřovatel, nebo ne vyšetřovatel, on vlastně ani není vyšetřovatel, on je konzultant u CBI a pomáhá jim řešit vraždy, on má nějaký takový, prostě je takovej chytrej, všecko ví, tak snaží se vždycky do všeho rejpnout, má vždycky takový střeštěný nápady, jak vyřešit tu vraždu, ale vždycky se mu to prostě povede a je to sympaťák. Takže na to se určitě taky koukněte, pokud máte rádi vraždy. Pak je tady New Girl, nová holka, nevím, jestli to dávají ještě už v češtině, já nevím, já všechno koukám v originále, protože mě to prostě takhle baví. New Girl je o holce, která se nastěhuje ke třem klukům. Je taková hrozně prdla, je to učitelka na základce. Si dělá úplný kraviny, vždycky ti ostatní taky dělají s ní kraviny. Je to tak, jo, je to dobrý sitcom, prostě pohodička na odreagování, skvělý seriál, sympatická hlavní hrdinka ta Jess. Pak, Once Upon a Time. Ježiš, to úplně se mi strašně líbí, je to na motivy pohádek. Je tam Sněhurka, trpaslíci, tak to zní ale fakt debilně. A oni žijou v normálním městě, Storybrooke se to jmenuje, kde teda, a nemůžou odsaď odejít, protože to město je speciálně jakože pro ně, jejich domov, protože zlá královna to zaklela, aby tam teda byli a nejsou už v začarovaném lese. Takhle to fakt zní, ale blbě. Jinak, když se na to kouknete, tak určitě vás to chytne, pokud máte rádi pohádky, tady to, jo, zápletky, tam ta zlá čarodějnice, jo. Takže to vás určitě chytne, pokud jste takový na ty pohádky a příběhy. Jo. Pak je tady,
který, to byl spin-off tady toho seriálu Once Upon a Time in Wonderland, takže tam byla Alenka v říši divu. To mě taky bavilo, bohužel to po první sérii stopli, takže to vlastně ani nějak moc nedopadlo, což mě docela naštvalo. Nesnáším, když něco do něčeho se zakoukám a oni to pak zruší, ani to nějak nedopadne, to úplně aspoň to můžou nějak zakončit, jo, třeba ještě nějaký jeden, dva díly. To mě fakt naštvali. Pak tady máme a oblíbené Pretty Little Liars. Parta holek a kamarádka se jim ztratí, pak ji najdu zavražděnou, no, ona pak nakonec není. No, je to takový hodně, hodně zápletkovitý a kdyby tam nebyla ta zápletka, tak by mě to asi nebavilo. Už to protahujou docela dost dlouho, ale pořád mě to strašně baví, ten seriál je úplně úžasný a teďka mě fakt štve, že to bude mít tak hrozně dlouhou pauzu až někdy v lednu, no to fakt nevydržím, teďka to je takový napínavý zase tam. Takže ten seriál je úžasný, já jsem se na to chtěla kdysi jakože začít dívat, tak jsem si pustila první díl, vůbec mě to nějak nechytlo, tak jsem to zase vypla, pak jsem zase za několik měsíců jsem si to pustila znova, zase mě to nebavilo, tak jsem to zase vypla u toho prvního dílu, ale pak jsem si říkala, kurně, co na tom všichni tak mají, tak já tak si pustím další díly, no a nějakým postupem času třetí, nevím kolikátý díl, už to začalo být prostě napínavý, už jsem se do toho dostala a čumím na to furt, tak jsem dokoukala takhle tři série za dva týdny, no prostě jsem u toho seděla pořád a nejradši mám jako postavu Ariu. Nevím, ta je mi nejvíc sympatická, přijde mi taková nejvíc se mi líbí i vzhledově, takže Ariu mám nejradši. Pak je tady Ravenswood, spin-off seriálu Pretty Little Liars, který opět nedokončili a který mě fakt bavil a tam bylo už takový možná moc nadpřirozené, tam už byly duchové a to už mi zase přišlo přehnaný, protože se mi to nehodilo k tomu prvnímu seriálu, k Pretty Little Liars, což byl akorát se to odehrávalo v jiném městě a s jinýma lidma, takže to mi moc k tomu nesedělo, jinak jako mě to bavilo, jako když jsem to pak pojala jako samostatný seriál, tak mě to bavilo. No a já to tady asi stopnu a dalších 12-13 seriálů dám zase příště. Já doufám, že vás video bavilo, že třeba jste se inspirovali, na co můžete zase koukat, pokud jste takový blázen do seriálu jako já. Mějte se krásně a zase příště. Ahoj!